chci vás pozvat na akci, kterou se bude konat v Žilině 21. apríla, Top Slovak Dance Award. Porte zasadně Sanchez, Baha a Dean. Speaker, Mamen Osťo a za gramcami mega zabijak DJ Šimo, který si právě masí tu na. Bude to úplný náklad, takže přijď. Když tam nebudeš, skončí. Haha, nerozumím, že se rád. Uvidíme se tam.